Námořní objevy a mořeplavci Část 19. Poslední V minulé části jsem hovořil i o našich cestovatelích, mořeplavcích, kteří se, ač suchozemci, podílili na výzkumech mořských problémů. Hovořil jsem o vůbec prvním Čechovi, který kdy stanul na antarktickém kontinentu. Hovořil jsem i o tom třetím v pořadí. Dnes, abych to, abych zachoval spravedlnost, Podívám se spolu s vámi na toho druhého Čecha, stanuvšího na Antarktidě. Z těch tří. Bylo to na rozdíl od předešlých zminovaných lidí vědec. A jmenoval se Antonín Merkos. A tak se na něho podívejme. Antonín Merkos se narodil 27. ledna 1918 ve Střemchoví a zemřel 20. 19. 29. května v Praze ve věku 78 let. Narodil se do chudé rolnické rodiny, ale byl velmi nadaný. A tak po základní škole vystudoval s vynikajícím prospěchem gymnázium a poté vystudoval učitelský ústav. Začal učit. Nejdříve v novém městě na Moravě, poté ve Skryjích a ve Žďárci. Přitom usilovně studoval astronomii a po válce již do školy nenastoupil. V letech 1945 až 1950 pracoval na astronomické observatoři na Skalnatém plese. Později, to bylo v letech 1950 až 1961, na hvězdárně na Lomnickém štítu ve Vysokých Tatrách. V této době dostudoval astronomii na Přírodovědecké fakultě Univerzity Komenského v Bratislavě. A právě v té době pořádal Sovětský svaz několik velkých polárních expedic. A to jak do Arktidy, tak i do Antarktidy. Antonín Merkos se zúčastnil dvou z nich. Nejprve to bylo při třetí antarktické expedici v letech 1957 až 1959 a poté sedmé expedice také do Antarktidy, která se konala v letech 1961 až 1963. <těk> třetí výprava, vyvedená Evgeninem Ivanovičem Tolstikovem, měla čtyři hlavní úkoly. Za prvé to bylo vysílání stálých posádek na kontinentálních stanicích Mirny, Vostok, Pionierská a Komsomolská a Oáza. Na těchto stanicích pak pokračovat podle programu Mezinárodního geofyzikálního roku. Druhým úkolem bylo zřídit stanici na antarktickém pólu nedostupnosti. Za třetí, podle klimatických podmínek, pokračovat v pozemních výzkumech směrem do nitrozemí s cílem zjistit, zjistit tloušťku ledového příkrovu v centrálních oblastech Antarktidy a konečné za čtvrté na ledovorci OP komplexní oceanografické výzkumy v antarktických mořích, a mapovat úseky pobřeží na východ od stanice Myrnej. Antonín Mrkos při této expedici dostal za úkol fotoelektrického měření světlanoční oblohy a polárních září. Toto vykonával v dlouhé zimě. V letním období měl za úkol vypočítávat přesnou polohu, co by navigátor pozemních výprav a zároveň provádět astronomická pozorování. <kly> na sedmou sovětskou polární expedici vyslala Československá akademie věd samostatnou čtyřčlenou skupinu vědců. Vedoucím byl Antonín Mrkos a dalšími členy pak geofyzik Aloj Skočí, dva fyzikové Pavel Chaloupka a Jaroslav Petrovský. Úkolem Československé skupiny na sedmé expedici Sovětského svazu do Antarktidy bylo pokračovat v dřívější práci Antonína Markose a navíc měřit intenzitu kosmického záření naším vlastním přístrojem, tedy československým, a zkoumat jihopolární zemské magnetické pole. Vědecké úspěchy této naší skupiny byly velmi významné a došly uznání nejen od sovětských kolegů, ale i v celém vědeckém světě. Po návratu z této expedice se již Markos na Slovensko nevrátil. Od roku 1965 pracoval ve funkci vedoucího na hvězdárně na Kleti u Českých Budějovic. Svou odbornou práci zaměřil především na pozorování malých nebeských těles v sluneční soustavy, planetek a komet. Během svého života objevil nebo byl spoluobjevitelem celkem 273 planetek a 13 komet. Posledně vyučoval i na pedagogické fakultě v Českých Budějovicích. Na jeho počest je pojmenovaná jedna jím objevená planetka 1832 Mrkos a od dubna roku 2010 po něm byla pojmenována ulice v Chuchli. Tak to bylo povídání o třech významných Češích, kteří po sobě zanechali stopu ve spojení s moři oceány. A nyní se podívám na dalšího významného člověka, který svůj život zasvětil moři a který dnes již není veřejnosti příliš znám. A navíc to byl další suchomec, suchozemec, jemuž učarovalo moře. Byl to rakouský oceánograf, průkovník podmořského potápění, ekolog a filmař. Významně přispěl mírou vědovostí o životě žraloků, kterým se obzvláště věnoval. Jmenoval se Hans Haas. Narodil se 23. ledna 1919 ve Vídni a zemřel 16. června 2013 v úctyhodném věku 94 let tamtéž. O svých výzkumech a práci točil tehdy velmi populární dokumentární filmy. Barevné, Například světového vyhlasu dosáhl jeho film s názvem Výprava k Sarifa. A jak se jako Rakušan dostal k moři? Potápění a studiuje za Namísto toho, aby se jako většina Rakušanů věnoval vysokým horám, bylo to jednoduché. Po úspěšné maturitní zkoušce dostal od rodičů jako dárek celé léto na francouzské riviéře. Seznámil se tam s krásnou francouzskou, která se věnovala potápění bez přístroje. Ale. Také se věnovala potápění i s ním. A mladý Hans Haas se začal potápět i kvůli ní, aby o ní nepřišel. Navíc byl fotoamatérem a právě zde se poprvé setkal s podmorskými fotografy. Samozřejmě tehdy byly podmínky nejen pro podmorské fotografování, či dokonce filmování mnohem primitivnější, tedy omezenější, než je tomu dnes. A to tež platilo o dýchacích přístrojích. A právě tady jej potápění uchvátilo. Začal se potápět s mnohem profesionálnějším zaměřením a vymyslel dokonce vlastní druh ploutví, upravil podmorský fotoaparát a vymyslel a podílel se na výrobě podmorské kamery vlastní konstrukce. V roce 1939 odjel se, dvě, odjel se dvěma přáteli na prázdninovou potápěskou expedici do Karibiku na ostroví Kiraso a Bonaire, která se ovšem nečekaně protáhla na půl roku. Ona totiž zrovna vypukla druhá světová válka. Rakousko se stalo součástí třetí německé říše po anexi nebo Anšlusu a Hanse Háze a jeho kamarády tamní úřady podezírali, že jsou nacistickými špiony. A trvalo to právě onoho zmiňovaného půl roku, než se jim podařilo přesvědčit, Tamní ostrovní úředníky, že jsou jenom potápěči a žádní špioni. <kly> a právě za tohoto pobytu nazmíral barevné fotografie, podmorské fotografie do své knihy, kterou poté napsal a jmenovala se v říši korálů a žraloků. Po návratu ukončil studium práv a přestoupil na biologii. Poté se věnoval již jenom podmorským výzkumům. Z výnosu svých knih a filmů si pořídil větší jachtu, kterou pojmenoval Xarifa a s ní se vydal na dlouhodobou expedici po mořských plání. Se svými spolupracovníky o této výpravě natočil úžasný film s dosud neznámými záběry a napsal další knihy. Hans Haas byl to v, době, v té době velmi populární člověk a je jenom škoda, že jsem o jeho slavné výpravě Xarifa nenašel jediný dostupný materiál. A tak se s Hancem Hásem rozloučíme a podíváme se na dalšího propagátora podmorského fotografování natáčení, ale i na oceánografa a vynálezce podmorského dýchacího přístroje nazvaného Aqualung. Podíváme se na slavného žaka Ive Kustoa, Ale ještě k Hancu Házovi. Ten film, barevný, krásný, podmorský film Výprava k Sarifa jsem jako kluk viděl. A moc se mi líbil. Ale teď jdeme zpátky k jacques v Kustovi. jacques Kusto se narodil 11. června v malé výsce blízko Bordo a zemřel 25. června 1997 v Paříži. Byl mužem a mnoha profesí. Byl francouzským námořním důstojníkem, oceánografem, vynálezcem, ale také ochráncem přírody, fotografem a firmařem zabývajícím se výzkumem, ochranou a popularizací života moří a oceánu. Pocházel z rodiny významného, ale také bohatého advokáta. Měl v tom pokračovat, ale jeho právo nikdy nezajímalo. Spíše tíhl k létání, ale hlavně ho přitahovalo moře. <kly> neposlechl proto rady svého otce a na místo na práva <kly> vstoupil v roce 1930 do námořní školy v Brestu a roku 1933 vstoupil do francouzského válečného námořnictva. Vstoupil tam v témže roce, kdy se dostal v Německu k moci Adolf Hitler. A Kusto věděl, stejně jako mnoho dalších lidí v Evropě, že to nepovede nikam jinam, než k další válce. Proto i z tohoto důvodu stoupil do válečného francouzského námořnictva. Nemohl tušit, jak to nakonec všechno dopadne, ale byl jedním z těch námořníků, kteří na svých lodích uprchli, aby je nemuseli předat Němcům po poráze Francie a po vytvoření loutkového fašistického státu se sídlem ve Vyši a v čele s někdejším hrdinou první světové války a nyní zrádcem Francie generálem Peténem. Půstol byl nakonec v námořnictvu až do roku 1956 a skončil jako korvetní kapitán. V tom námořnictvu byl vysoce ceněný. Zasloužil se totiž o vytvoření vojenských žabých mužů a vynalezl pro ně skvěle fungující podvodní skútr. Na jehož principech se tyto podvodní skútry vyrábějí dodnes, byť s celou řadou technických vylepšení, ale systém je stejný, právě takový, jaký vymyslel Kusto. Na moře a vše kolem něho se sousedil poté, co prodělal velmi těžkou autonehodu a musel zapomenout na svůj druhý sen a ten byl stát se pilotem. Roku 1937 se oženil se skvělou ženou, Simon Melchior a měl s ní dva syny, kteří šli v jeho oceánografických stopách. Ještě o nich bude řeč. I Simon se s ním potápěla a byla to ona, kdo vyzkoušel na vlastní kůži nové systémy akvalungu. Protože ona se potápěla a Kusto se šnorchlem jí přitom filmoval, aby viděl, jak ten přístroj funguje a jak se s ním dá pohybovat. Během druhé světové války se významně podílel na francouzském odboji. Před začením gestapa jej zachránili kamarádi, kteří jej ukrývali na rybářské lodi. Potom šel do ilegality, ale i v ilegalitě bojoval proti nacistům. A roku 1943 byl armádou svobodných francouzů pod vedením generála de Gaulle vyznamenán řádem čestné legie. Jak jsem již říkal, vymyslel, a to již před válkou, dýchací podvodní systém, nazval ho Aqualung. To bylo v roce 1942. To z, tedy ho uvedl a zdokonalil, před válkou na tom začal pracovat. A výzkumy, stejně jako zkoušky, musel provádět v hluboké ilegalitě. Jelikož gestapo šlo po něm a nikoli po jeho manželce, tak proto první zkoušky v moři při potápění s novým přístrojem Aqualung prováděla právě Simon. V té době také vymyslel přístroj pro vojenské potápěče. Na rozdíl od Aqualungu nevypouštěli vydechaný vzduch bublinkami, které by ty vojenské potápěče žabí může mohly prozradit, ale absorboval se v další nádrži, takže ty vojenské Aqualungy se strašlivě lišily od těch civilních. V té době také vymyslel borotěsné pouzdu na filmovou kameru a v době války natočil svůj první podmořský film. A opět, systém současných podvodních kamer a zase samozřejmě s mnoha vylepšeními se fakticky používá do posud. Koncem války a těsně pod ní vymyslel i tzv. hluboko podmořské kamery, které filmovaly i ve velkých hloubkách také po válce konstruoval výzkumné ponorky, které se pak pro francouzské námořnictvo vyráběly průmyslově. On se na konstrukci podílel. V roce 1950 získal vyřazenou válečnou britskou minulovku a přestavěl ji na výzkumnou loď RV Calypso, které pak vedl na své první výpravě do Rudého moře roku 1952. Tato jeho loď, tedy Calypso, se stala oceánografickou legendou. Na této výpravě také natočil svůj první barevný podmořský film, který získal několik ocenění a byl velice žádaný. Později se stal prezidentem francouzské oceánografické společnosti a ředitelem oceánografického institutu v Monaku. Velmi často studoval historické dokumenty a podle nich hledal staré vraky a zase o tom točil filmy. V roce 1975 objevil v Egejském moři vrak britské lodi HMHA -E Britannic potopené v roce 1916. Je to velmi zajímavé, pověstme si o této lodi něco navíc. Značka HMHS znamenala Královská nemocniční loď. Britanik byl sesterskou lodí Titaniku a Olympiku a byl také postaven v, lodinice, v Harland and Wolf v Belfastu pro společnost White Star Line. I on, tedy Britanik, jako dvě předešlé lodi, byl určen pro luxusní přepravu cestujících na transatlantických linkách. Jenomže tento záměr přerušilo vypuknutí první světové války. A tak se využití lodi muselo rychle změnit. Loď, ve tehdy platného zákona převzalo britské námořnictvo, a vzhledem k její velikosti a tudíž ohromné kapacitě ji proměnilo v plovoucí nemocnici. Několik tehdejších zdrojů uvádí, <kly> že již při, stavě, při stavbě byla loď pojmenována jménem Gigantik ale po tragédii Titaniku se společnost rozhodla ji pojmenovat šťastnějším jménem Britannic. Ovšem tehdejší vedení společnosti White Star Line tuto informaci důsledně odmítalo, ale již tehdy zvídaví novináři od lodních dělníků by že od samotného začátku položení kýlu ohromné lodi ji všichni nazývali Gigantic. Ovšem kýl byl položen ještě před rokem 1912, kdy se na své první plavbě tragicky potopil Titanic. Na vodu byl Britannic spuštěn 26. února 1914, ale na vodě se teprve rozběhly dokončovací práce. Společnost samozřejmě uvažovala o tom, že Britannic bude plout pravidelně na lince New York Southampton, ale k tomu již nikdy nedošlo. <kly> Ještě než skončili dokončovací práce, vypukla první světová válka. I když v té době Británii panoval názor, že válka skončí do Vánoc, brzy bylo jasné, že tomu tak nebude. A navíc, Británii velmi rychle začaly pocitovat nedostatek surovin, protože už tehdy Německo začalo ponorkovou blokádu. Z tohoto důvodu museli i loďařské firmy zpomalit všechny civilní zakázky, a to včetně dostavby Britaniku. Velmi brzy došlo k tomu, že velení vojenského námořnictva zrekvírovalo velké množství civilních lodí, stejně jako velkých civilních parníků pro potřeby dopravy vojska. Admiralita sice za používání civilních plavidel majitelům platila nějaké nájemné, ale riziko potopení bylo ohromné když došlo k situaci, že vojenské námořnictvo zjistilo, že ohromné civilní parníky výhodné nejsou. Za prvé tam byla velmi špatná manévrovatelnost a za druhé skýtany německým torpédům z ponorek, ale i s bitevním německým lodím snadný cíl. Proto začalo britské vojenské námořnictvo raději využívat menší a rychlejší lodě, se kterými šlo rychle reagovat a manévrovat. Proto i White Star Line, Stáhla z vojenské služby v listopadu 1914 Olympik a 3. listopadu téhož roku zachotvil v Belfastu. V té době se prakticky úplně zastavily dokončovací práce na Britaniku. Ovšem to se mělo příští rok změnit. V roce 1915 vstoupila na války na straně nepřátel Británie Osmanská říše a začaly problémy ve středozemním moři. Začala poptávka po velké lodní tonáži. Bylo totiž potápěno až příliš mnoho a příliš rychle moc lodí. V květnu roku 1915 Británie utrpěla vážnou ztrátu. Parník společnosti Cunard, Louisitania, byl při návratu z New Yorku 7. května u pobřeží Irska torpedován a potopen německou ponorkou U-20. A protože loď nebyla před útokem varována, byl tento útok považován za válečný zločin a měl také velký vliv na pozdějším vstupu USA do války. Lusitánia se potopila během 18 minut v důsledku ohromné exploze po zásahu německého torpéda. Oficiálně místa USA tehdy sice uvedla, že došlo k výbuchu uhelného prachu, ale existují i důkazy, byť oficiálně dodnes popírané. Že Louisitania tajně vezla do Anglie plný náklad americké munice. Tehdy při této tragédii zahynulo 1200 civilistů. Tak to bylo jenom na okraji povídání o Britaniku, ale ono to má svou souvislost. A je zde ještě jedna souvislost. A tou je bitva o Gallipoli, která začala 19. února 1914, teda 15 vyškolených pracovníků a vyškolených pracovníky. Ta bitva trvala do 9. ledna 1916. Byla to ze strany Velké Británie za pomoci australských jednotek veliká tragédie a ohromná strategická chyba, na které se významnou měrou podílel tehdy mladý Winston Churchill. Ten totiž prosadil. na přepravu ohromného počtu vojáků byly využity dva velké osobní paru, parníky, a to Mauretánia a Aquitánia. Velmi brzy se projevila tato bitva ve velkou tragédii. Hned od počátku měla anglická a australská strana obrovské počty zraněných. Bylo to proto, že spojenecká vojska útočila do perfektně vybudovaných tureckých obranných postavení nahoře na skále, to znamená, že museli útočit do kopce bez ochrany. Takže vznikla potřeba přepravovat velký počet zraněných zpátky do Anglie. Nejdříve byla Akvitánie přeměněna na nemocniční loď, to bylo v srpnu 1915, a od září nastoupil na její místo Olympik, který byl urychleně předělán také na nemocniční loď. Jenže ani tyto dvě velké lodě nestačily zaprvé přivážet na Galipoli další a další posily a na cestě zpátky odvážely zraněné. Ale i tyto opravdu dvě velké lodi to kapacitě nezvládly. A tak bylo Námořnictvem válečným rozhodnuto zapojit i Britanik. Na jehož předělání na nemocniční a transportní loď se začalo usilovně pracovat. <kly> Britanik převzalo britské válečné námořnictvo 13. listopadu 1915. Pojmula, tedy Britanik pojmul 3309 ležících pacientů. Pro něj zde byla instalována nemocniční lůžka. Součástí bylo i několik plně vybavených operačních sálů. O zraněné pečovalo 489 vyškolených zdravotnických pracovníků. Pětkrát vykonal úspěšně Britanik plavbu na blízko východní bojiště, kdy vykládal zraněné v Southamptonu, ale některé převážel i na řecký ostrov Lémnos pak vyplul 12. listopadu 1916 na svou šestou plavbu s Sředozemním mořem. Kolem půlnoci 15. listopadu projel Gibraltar a přistál v Neapoli ráno 17. listopadu k obvyklému nabrání uhlí a zásob vody. Tím splnil první část své poslední mise. Pak vypukla bouře, která Britanik zdržela v neapolském přílivu, eh, přístavu až do nedělního odpoledne. Tedejší kapitán Bartlett se rozhodl vypnout ještě dříve, nežli bouře skončila a vyplul v rozbouřeném moři. Bouře se utišila až při raním průjezdu mesinskou úžinou. Následně obeplouval Britanik Miss Matapan a to v prvních hodinách úterý 21. listopadu. Ráno v velkou rychlostí 21 uzlů, což je 39 km za hodinu, do průlivu mezi ostrovem Kea a myslím Saun Union, což je nejjižnější část provincie Atika. To už se rozednívalo a Britaniku zbývalo jen pár hodin existence. Ráno v 8 hodin 12 minut 21. listopadu 1916 najel Britanik na minu a během 55 minut se potopil. Díky blízkosti dalších lodí a hlavně řeckých rybářů, blízkosti pevniny a teplého moře, bylo při potopení lodě pouze 28 obětí. Je ovšem nutné připočíst ještě další dva lidi, kteří později zemřeli následkům zanění, takže celkem bylo v obětí 30. Pohřbeno bylo pouze pět obětí, včetně o nich dvou. Ty ostatní zůstali v moři. Později byl jak v Londýně, tak v blízkém místě tragédie, Soluní postaven pomník těmto obětem konce Britaniku. A ještě jednu ohromnou, ale skutečně ohromnou zajímavost. Topič na Britaniku, Arthur Priest, přežil, jak potopení Titaniku v roce 1912, tak i potopení Britaniku v roce 1916. Ale to není zdaleka všechno existuje, existovala zdravotní sestra, která se jmenovala Violet Jessop. Ta též přežila potopení Titaniku. Ale ještě rok předtím, než se Titanic potopil, v roce 1911, přežila srážku lodí Olympic s lodí Hawk. Poté přežila, jak jsem říkal, potopení Titaniku a nakonec jako zdravotní sestra přežila i potopení Britaniku. Všechny tři lodě, které jsem vyjmenoval, tedy jak Olympic, tak Titanic a nakonec i Britannic, byly lodě patřící společnosti White Star Line. Později, hned po ukončení první světové války, se badatelé snažili najít vrat k Titaniku, ale nedařilo se to po léta. Teda Britaniku, pardon, Britaniku, ale nedařilo se to po dlouhá léta a to až do roku 1975. Tehdy totiž vypočítal žák Jacques, Jacques yves Kusto přesnou polohu podle historických vojenských záznamů. Na vytipované místo přijela výzkumná loď Kalypso a 3. prosince 1975 v hloubce 118 metrů našel Kusto a jeho tým potápěčů tak dlouho hledaný vrak slavné lodi Britanik. Samozřejmě, jak bylo jeho zvykem, natočil o nalezení a zkoumání vraku Britaniku svělý podmorský film. Tehdy se už s vylepšením přístrojem Aqualungem dokázal bezpečně potopit až do té hloubky 118 až 120 metrů, což předtím možné nebylo. Takže jsem se vrátil zpět ke slavnému oceánografu Gustovovi. Jeho loď Kalypso, výzkumná loď uspůsobená právě pro podmořské vědecké výzkumy a práci, předělaná z válečné minulosti, dosloužila a tak dal Žak i kusto postavit po roce 1918 novou výzkumnou loď Alkion, která stále dodnes slouží mořským výzkumům jeho, jeho společnosti, vedené později jeho syny a nyní jeho vnuky. Kusto natočil více než 100 filmů, vydal mnoho knih a vytvořil i velice populární seriál Podmořský svět Žaka Kustova. Dnes v jeho práci... Dnes v jeho práci pokračuje již jen jeden syn, Jean-Michel Cousteau, a pak vnuk Fabien s vnučkou Selin. Jeho film Svět ticha získal roku 1956 Zlatou palmu v a v roce 1957 Oscara za nejlepší světový dokumentární film. Jeho filmy však získaly mnoho dalších ocenění. V roku 1979 získal Jean Jacques-Yves Cousteau čestný doktorát Harvardské univerzity a v roku 1965 nejvyšší americké vyznamenání prezidentskou medaili svobody. A nakonec ještě jedna zajímavost od roku 1985 nese jeho jména i planetka číslo 6542, kterou objevil na kleti Antonín Mrkos a pojmenoval ji právě po tomto oceánografovi. Jako kluk jsem jeho film Svět ticha viděl několikrát. A tak mne uchvátil, že jsem si potom koupil i stejnou jmenou knihu, ale i jeho, tedy kustových několik dalších knih. Žák i v Kusto patřil k mým oblíbeným kulkovským hrdinům. To je jenom osobní vzpomínka. A nyní na úplný závěr nejen této části, ale i celého cyklu se podívám na dalšího mořského badatele, i když v jiné oblasti. Velmi slavného. Podívám se spolu s vámi na Tora Hajerdála. Byl norským mořeplavcem a dobrodruhem který ale zároveň patřil mezi nejvýznamnější a nejznámější představitele experimentální archeologie a antropologie. Svůj život zasvětil experimentům poukazujícím na možnosti předkolumbovských cestovatelů překonávat světové oceány za pomoci mořských proudů. Thor Heyerdahl se narodil 6. října 1917 v Larviku v Norsku a zemřel 18. dubna 2002 v Itálii ve věku 87 let. Vystudoval zoologii na univerzitě v Oslu a krátce před druhou světovou válkou pobýval nějaký čas na ostrově Fatuhiva v souostroví Markézy, kde studoval kulturu polinéských praobyvatelů. Mezi jeho nejslavnější čin patří plavba z roku 1947, kdy na replice, ale věrné replice indského voru z balzového dřeva Kontiky bez větších obtíží překonal část Tichého oceánu z Jižní Ameriky, přesněji z přístavu Kalao v Peru do Polynézie na atol Raroja. Šestičená posádka na voru Kontiky za 101 den plavby urazila vzdálenost 7960 kilometrů. Vorkontiky je nyní v muzeu Foslu. Podívejme se trochu více na tuto výpravu. <kly> Samotné jméno Kontiky je původní pojmenování boha Virakoči, který byl v mytologii starých Inků bohem slunce. On se původně jmenoval Kontiky. Haydar byl přesvědčen, podle vlastních výzkumů, že lidé z Jižní Ameriky mohli osídlit Polynézii dávno před Kolumbem tvrdil, že dávní plavci tvrdil, že dávní plavci nemuseli mít moderní navigační přístroje, ale dokázali se řídit hvězdami a hlavně znali mořské proudy. V Peru postavil tým Hajardála Bor z balzového dřeva podle starých pramenů, tedy bez jediného hřebíku. Na cestu se vydali 28. dubna roku 1947. Na palubě voru Kontiky bylo celkem šest mužů plavbu probázelo několik dramatických okamžiků. Například, když se o vor otírali velké verliby, anebo při bouři. Nejdramatičtější ale bylo přistání na útesu atolu Raroja. Tam je totiž přihnal mořský prout a vítr. Mimochodem jsem se nezmínil, že kontiky byl opacen plachtami. Na útes se valily ohromné vlny. Posádka se sice všemožně snažila nasměrovat vorku zdále na pláž, ale moře a vítr bylo silnější. A tak se vor nakonec rozbil o útes, ale ne natolik, aby se nedal opravit. Což se nakonec stalo a právě proto je vystaven ve zmiňovaném muzeu. Touto plavbou Haydal dokázal, že Polynézie mohla být a také pravděpodobně byla osídlená právě pradávnými obyvateli Jižní Ameriky. Ale ještě jsem opomenul, jak, že to bylo s tím zruškotáním. Posádka totiž původně chtěla na vedlejší blízký ostrov, o kterém věděla, že je obydlen a opatřen civilizačními vymoženostmi. Jenomže prout a vítr je však vrhl na neobydlený atol Raroja, kde se zachraňovali ze zaklíněného ze hovoru, zaklíněného co se dalo o tamto přinášeli. Několik dnů na neobydleném ostrovku musela posádka vydržet z vlastních zachráněných zdrojů, přičemž přežil a opravdu je zásluhou štěstí a přežili totiž ta posádka, že při stroskotání vydrželi jejich zásobárny s vodou, neboť na atolu nebyl žádný zdroj pitné vody. Po několika dnech, kdy se silný vítr za zavinivší nehodu a nemožnost vor řídit utišil, všimli si obyvatelé sousedního ostrova zbytků voru plujících po moři a dovtípili se, kde mohou asi tak trosečníci být, takže se pro ně vypravili na kánojích a odvlekli i poničený vor k sobě do vesnice, kde posádka strávila dalších několik dní, nežli pro ně přijela francouzská loď Tamara, která se nacházela poblíž a odvezla Hajerdala a jeho posádku i se zbytky voru na Tahiti. Později se Setor Hayerdal vypravil na Velikonoční ostrov, kde zkoumal původ a smysl obrovských kamenných soch. Objevil tam ale něco, co ho vedlo k další mořské výpravě po té poté, poté výpravě voru Kontiky. Bylo to totiž vyobrazení rákosových člunů se stěžní a plachtami. Hayerdal došel k přesvědčení, že prehistorické civilizace po obou stranách oceánu Mohli právě za pomoci takovýchto velkých Rákosových člunů udržovat kontakt. V roce 1969 proto postavil v Gíze Rákosové plavidlo a pojmenoval ho podle staroegyptského boha slunce Ra. Poté člun spustil v marockém přístavu Sáfí na vodu. Najal posádku reprezentující sedm různých národností, aby zjistil, zdali tak různorodá společnost může spolupracovat ve strecujících okamžicích. Byli tam kromě něho Nora i Norman Baker z USA, Carlo Mauris z Itálie, Juri Senkevič ze Sovětského svazu, Santiago Genboves z Mexika, Abdul Gibrín z Čadu a George Suria z Egypta. Plavili se celkem osm týdnů a přesto, že se jim zlomilo při jedné bouři kormidlo, urazili za tu dobu přes 5000 tisíc kilometrů. Jenomže rákos se jim pomalu nasakoval vodou, stěžkl a stále více a více se nořil do vody. Hajerdal se obával, že se rá potopí i s posádkou a proto výpravu raději předčasně ukončil, i když se později ukázalo, že do plánovaného cíle plavby na Barbadosu jim zbýval patrně jenom pouhý týden a Vorby to zřejmě vydržel. Po tomto neúspěchu zkoumal důvody, proč se Rákosový šlu neosvědčil, a přišel na to, že byl postaven konstrukčně špatně, protože dělníci o stavbě papírového člunu vůbec nic nevěděli. A takže stavěli podle jeho názoru. On to taky nevěděl, jak se to staví. A rozhodl se o další výpravě s člunem Radva. Jenomže, tentokrát si najal na stavbu Rákosového člunu čtyři ajmarské indiány od jezera Titikaka, o nichž věděl, že dodnes staví podobné čluny k plavbám po tomto jezeře. Při zkoumání konstrukce jejich člunů zjistil, že jsou téměř totožné s těmi vyobrazenými ze staré Mezopotámie a Egypta. A tak o deset měsíců po první výpravě se ze stejného přístavu vypravil na plavbu s čunem Ra 2. Měli stejnou posádku, jen na místo Džibríneho se plavby zúčastnil Japonec Kei Ohara. Tento druhý čun byl kratší než ten první, ale měl mnohem pevnější a účelnější konstrukci. Ra 2 pak bez problému překonal 6100 km z Maroka na Barbados během plavby trvající 57 dnů. Tím prakticky vyvrátil dlouholeté dogma, že v předkolumbovské době nemohl existovat mezi Středomořím a Latinskou Amerikou žádný kontakt. <coughs> Jak se mi říkal, Thor Heyerdahl byl kromě archeologa a antropologa také ekolog. Proto kromě dalších vědeckých pozorování během plavby Posádka například měřila rychlost mořských proudů, zaznamenával směr a sílu pasátů, měřila teplotu vody, vedla pečlivé záznamy o pozorování ryb a velkých mořských savců. A tak Hajerda také zjišťoval i v roce 1970 znečištění oceánu. Posádka během plavby se sbírala množství různě velikých ropných rudek. A to nikoli všechny nalezené, ale jen jako ukázku toho, co se tehdy v oceánu vyskytovalo. Během plavby narazila na plovoucí ostrůvky uprostřed oceánu, plovoucí ostrůvky odpadu a zjistila další mořské znečištění. Nejhorší ekologické zjištění všech znamenaly oni ropné hrudky. Posádka pozorně sledovala hladinu moře od prvního dne plavby a vylovila z moře ropné hrudky ve 40 dncech dnech z celkových 57 dnů plavby. O to, bylo to o to alarmující, o to více alarmující, že to bylo tak často. Thor Heyerdahl nález oznámil a vzorky zaslal Organizaci spojených národů, protože ještě před začátkem plavby její generální tajemník OSN, tehdy to byl Utant, požádal, aby se znečištění oceánu velmi věnoval. Po úspěšném zakončení Plavira 2, což se deslo v duchu ohromného celosvětového zájmu a přistání téměř nepoškozeného rákosového člunu sledovala celá řada televizních stanic světa, byla s posádkou natočena celá řada rozhovorů na různá témata. Haerdal hovořil právě o znečištění oceánu ropnými produkty a pořádal o tomto problému celou řadu přednášek a televizních vystoupení. Takže byl nakonec požádán, aby vystoupil na třetí konferenci OSN o morském právu s tímto tématem znečištění oceánu. Vedlo to k tomu, že OSN v roce 1972 zakázalo likvidaci ropného odpadu na otevřeném moři. Jak dnes víme, znečišťování moří a oceánu však pokračuje i nadále. Na místo ropných hrudek, ty vznikaly sražením ropy při dlouhém pobytu ve slané vodě, což se opravdu podařilo odstranit tím, že byly vymyšleny a aplikovány nové metody odstraňování ropy z vodní hladiny při různých katastrofách tankerů, nyní věci zjistili, že i mořské ryby mají ve svých tělech spoustu mikroplastů. A to je dneska veliký problém. <kly> Tom Haje, Thor hraje Haierdahl. Při plavách, jak na člunu Ra 1, tak Ra 2, točil dokumentární barevný film, který dokonce obdržel nominaci na filmového Oscara v kategorii dokumentárních filmů. Bohužel tuto cenu nezískal. Haierdahl napsal o obou výpravách Ra knihu, stejně jako o výpravě naboru z balzového dřeva Kontiky a všechny jeho knihy, stejně jako o Velikonočním ostrovu, se staly ve své době bestsellery. Ještě musím připomenout, že výpravy přes moře na vorech inspirovaly ještě další odvážlivce, takže podobných plaveb se uskutečnilo celkem třináct. Mezi o němi dalšími výpravami na vorech před moře byl i Čech Eduard Ingriš, který vykonal takovéto plavby dokonce dvě. A je také nutné zmínit, že Hajerdal uskutečnil výzkumy i jinde, například na Galapágách. To bylo v roce 1955. A jeho výzkum archeologicky potvrdil, že do země z předkolumbovské Ameriky připlulo na Galapágy několik lodí, ale trvalé osídlení nebylo možné kvůli nedostatku pitné vody. V letech 1955 až 1956 řídil Hayerdal vykopávky na Velikonočním ostrově, kde se zabýval možností přesunu obrovských soch. Tímto problémem se zabýval i český inženýr Pavel Pavel, který Herdálovi napsal, že zjistil, jakým způsobem socha, ku, socha skutečně sama kráčela tak, jak to popisovaly historické záznamy vytesané do skalních stěn ostrova. A Herdála to natolik zaujalo, že v roce 1986 pozval Pavla na Velikonoční ostrov a umožnil mu realizovat chůzi jedné z původních velkých kamenných soch Moai. O tomto experimentu se ještě v krátkosti zmíním. Thor Heyerdahl byl velmi aktivní až do stáří. V roce 1991 studoval pyramidy v Gímaru na ostrově Tenerifa a jejich podobnosti s dalšími pyramidami na světě. A nakonec se právě zde v závěru života usadil. Jenomže poté, co mu lékaři zjistili rakovinu, přemístili jej lékaři do sanatoria v italském Kolamičári, kde Thor Heyerdahl 18. dubna 2002 ve věku 87 let zemřel. Patřil mezi lidi, kteří po sobě na zemi zanechali nesmazatelnou stopu. A protože jsem se zmínil o Pavlu Pavlovi, tak se na tohoto českého technika a experimentálního archeologa podívám podrobněji. Pavel Pavel se zabývá zkoumáním možných způsobů transportu těžkých břemen při výstavbě monumentálních staveb dávno věku. Narodil se 11. března 1957, absolvoval elektrotechnickou fakultu Vysoké školy strojní a elektrotechnické v Pezni. Pavla zaujalo, když se dočetl, že sochy postupovaly ve stoje a sami. Experimentoval proto nejdříve s různými modely, a nakonec v roce 1981 za pomocí přátel vyrobil 20 tun těžký betonový model sochy Moai a vyzkoušel, jak s ním ze pohybovat pouze pomocí lan ovládaných malou skupinou lidí. Natočil o tomto úspěšném experimentu dokumentární snímek, který zaslal Hajerdalovi. A ten na základě tohoto snímku Pavla pozval na Velikonoční ostrov, kde Pavel pokus zopakoval s původní originální sochou. Představte si, že k pohybu této ohromné sochy bylo zapotřebí jenom šesti lidí s jedním vedoucím, který je dirigoval. To byl právě Pavel a potřebovali jenom několik lán. Thor Heyerdahl byl tímto pokusem nadšený. Neboť se dříve sám pokoušel rozpohybovat tyto obrovské sochy, ale šlo na to špatně, protože potřeboval několik stovek lidí a stejně mu ty sochy nekráčely. Až názorná ukázka českého inženýra jasně potvrdila, že se mýlil, když tvrdil, že k pohybu sochy bylo potřeba několik stovek mužů. Pavel dokázal, že ty ohromné sochy Moaji rozpohyboval jenom v šesti lidech. Pavel, Pavel, však uspělý u nás v Čechách. To, když Neznámý Vandal povalil známý 30-tun těžký kadovský vyklan, který se nacházel poblíž obce Kadov ve strakonickém okresu. Vandal, spíše však Vandalové, vyklan povalili, čím už nebylo potřeba žádných nástrojů, vždy to byl vyklan. A ten se svalil ze svahu. Pavel a dalších pouze pět jeho přátel, vybavených pouze dřevěnými pákami a klíny, tento vyklan opět vztyčili a přesunuli do původní polohy. Pavel je také autorem studie, kde uvádí, že na základě svých výzkumů a praktických zkoušek 800 tun těžké kvádry terasy v Bálbeku mohlo přesunovat přibližně 160 lidí vybavených starověkými nástroji. Tak, to byla malá vsuvka, o české stopě související s výzkumem známého Tora Hajerdala. A na úplný závěr se podívám na nejznámějšího českého cestovatele, kterým byl bezesporu Emil Holub, i když v pomyslném závodě je na prvním místě před dvojicí Zygmunta Hanzelka opět jenom o prsa. I když Emil Holub nebyl mořeplavcem ani námořním objevitelem, domnívám se, že na závěr tohoto cyklu mohou udělat výjimku. Emil Karel Jan Holub byl totiž tak křtěný, se narodil 7. října 1847 v Volicích a zemřel 21. února 1902 ve Vídni ve věku 54 let. Byl lékařem, cestovatelem, kartografem a etnografem v Africe. Během dvou pobytů v Africe, ten první byl v letech 1872 až 1879, a druhý v letech 1883 až 1887 vykonal několik vědeckých výprav a pořídil rozsáhlou přírodovědnou a etnografickou sbírku. Na jeho druhé cestě jej doprovázela jeho manželka Růžena Holubová, on sám ji ale říkal Róza. Měl dobrodružnou povahu a po vystudování lékařské fakulty za podpory dalšího odtengon etnografa a známého Čecha Bojty náprstka, odjel 18. května 1872 na svou první cestu do Jižní Afriky, kde pracoval jako lékař v evropských rodinách. Ale táhlo jej to ven. A tak se přidal na dvouměsíční výpravu po území bečuánských kmenů, kde sbíral přírodu jedné věci, které poslal náprstkovi v bednách. Později se dostal do oblasti viktoriných vodopádů a procestoval okolí řeky Zambezi. Měl přitom přes štěstí. Vládl zde místní král jménem Sipopo a byl to velmi krutý, nelidský a zlý tyran. Ale holuba si nějak oblíbil, takže se z nich stali dobří přátelé. No a tím, že se s s tímto tyranem, měl holub postaráno o nosiče. Došlo k tomu, že se v peřejích domorodé rodě převrátili. Holub se málem utopil a přišel o všechny sbírkové předměty a toho natolik rozhodilo a naštvalo, že se vrátil domů. Na druhé cestě chtěl projít celým kontinentem z kapského města až do Káhyry. Celé Čechy mu tehdy s bírkou pomohli cestu realizovat a vydal se na ní nejen se svou manželkou, ale i s dalšími šesti muži, kteří zvítězili v konkurzu, který holub vypsal. Cesta byla svízelná. Došlo k několika tragédiím ale Holubovi se při ní podařilo získat mnoho přírodovědného i etnografického materiálu a poznatků, které byly oceňovány nejen u nás, ale i v Evropě. Holub plánoval ještě třetí cestu do Afriky, ale zdravotní stav mu to již nedovolilo. Po návratu uspořádal je výstavy. V roce 1891 ve Víni, v roce 1892 v Praze a obě měly obrovský úspěch. V Praze ji navštívilo téměř 200 000 lidí. Ovšem, holub nebyl obchodník. Stanovil tak nízké vstupné, že obě výstavy skončily jeho velikou finanční ztrátou. V roce 1894 odjel na dva roky přednášet do USA a po návratu žil se svou ženou ve Vídni. Jelikož v Africe překonal několik tropických nemocí, jeho stav se zhoršoval. A když se k ním přidala i rakovina, 21. února 1902 jí podlehl. Pohřben byl ve vídeňském čestném robě, takže nejznámější český cestovatel spočívá v cizí zemi. Vážení přátelé, tento cyklus skončí. Věřím, že vám přinesl oživení mnohých jmen a dat a že se v něm objevily i skutečnosti a jména, která nejsou zase tak známá. A v příštím cyklu, který začne příští neděli, se budu zabývat podrobně národním obrozením a českými buditeli, ale nejen to. Budu se zabývat i, i, stavem Evropy a nás, jako českým, před tím, než vůbec mohlo dojít k národnímu obrození. Protože nikdy se nic neděje samo o sobě. To samé vezmeme si například, vezmeme si například změnu režimu v roce 89. Někteří lidé, a jsou mezi nimi někteří moudří lidé, se domnívají, že ta změna přišla zásluhou vzedmutí se vlny lidských protestů. Ale už si neuvědomují, že z celé východní tzv. socialistické Evropy jsme byli předposledními. Ze všech těch zemí jsme byli předposledními. Po nás bylo až Rumunsko a tam to skončilo krvavě a popravou Nikolaje Čaušeská a jeho ženy Eleny. Ale všechny země k těm změnám dospěly dříve než my. K tomu, aby mohl nastat změna systému nebo změna myšlení, jako bylo třeba změna myšlení v národním obrození, k tomu musí být vytvořeny podmínky. Ty podmínky se nevytvářejí v malé české kotlině. Ty podmínky se vytvářejí v geopoliticky velkém útvaru. A tak ten příští cyklus o národním obrození nebude jenom o národním obrození, ale bude i o příčinách toho, co vůbec umožnilo, aby si lidé uvědomili a změnili své myšlení a začali se zabývat národem jako takovým. Bude to pravděpodobně taky obsáhlý cyklus, ale domnívám se, že takto zpracované národní obrození a buditelé jsme tady ještě neměli. Dá mi to hodně práce, už na tom pracuji dost dlouho, tak jenom doufám, že příští neděli, až budu číst první díl, protože si to musím napsat samozřejmě, tak že se vám to bude líbit. Ode mne to je všechno. Pro dnešek vám přeji krásný zbytek neděle a budu se těšit v pondělí naslyšenou při pravidelném zítra v pondělí pořadu nad dopisy posluchačů. Dobrou noc.